Uch, tak odkud mám dvojky? Why not? Why not? Nevím. Nevím. Já třeba ne, odkud si. Počkej, ty jsi z Opavy. To je úplně divný, ne? Ale ono je fakt, že ono je fakt, že sleduju. Ono je jakoby fakt, že sleduju lidi, který vlastně skoro ani neznám. Takže sleduji lidi, který úplně jako neznám. Takže to je. Takže to asi dopadá přesně. Přesně asi nějak takto, no, to dopadá. Jo, z Opavy. No, tam třeba vůbec nikoho neznal. Prostě já bydlím kámo úplně daleko. Úplně daleko bydlím. A ty jsi odkud? Já nevím, jestli tady můžu říct úplně odkud jsem. Nevadí. Kousek, nebo kousek. Jsem jakoby Středočeský kraj. Středočeský kraj. Což je okres Kolín. Okres Kolín. Pé, mě bolí hlava. Šiška mě bolí. Šiška mě bolí. Slušíme to, ale no já se prdel. Neměla bych mít tak vysoké ego. Říkám,